Hey, I just you were telling me that you have been witness of many encounters between Srila Prabhupada, Bhaktivedanta Swami and Sridhar Maharaj, and in many groups like Sridhar Maharaj, and the relationship between Srila Prabhupada and him is not interpreted in a very positive way, which I think is not very correct. So if you can tell us your impressions or some memories from these meetings of these two great persons. Jo, pardon, sorry, I need to translate it, the question. Já jsem říkala, že Maharáč, on vlastně byl od svých 11 let se Sridhar Maharáčem a zažil spoustu setkání jeho se Šrilou Prabhupádou. A v některých skupinách jakoby není vztah Šrily Prabhupády a Sridhar Maharáče vykreslený příliš pozitivně. Tak jsem se ho chtěla zeptat, když on sám jako to viděl a byl u toho, jaký z toho byl pocit a jaký na to má vzpomínky. Well, I'm really surprised to hear that there are some groups who are not interpreting the relationship between Srila Bhakti Raksha, Sridhar Dev Goswami Maharaj, Guru Maharaj, and my other great, glorious Siksha Guru Dev, Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Já jsem překvapená. in a positive way, because my experience is positive from the beginning to end. Já jsem velmi překvapený, že vůbec může být nějaká skupina, která vztah Šrily Prabhupády a Sridhar Maharáže nevykresluje v pozitivním světle, protože moje zkušenost od začátku do konce je čistě pozitivní. All the experiences I have got in relation to both these exalted pure devotees, in Všechny. relation to the both these beloved God brothers, is very positive from the beginning to end. Všechny ty zkušenosti, které já jsem tady od těchto dvou velkých duší, milujících Godbratrů a mých gurů získal, tak jsou čistě pozitivní. For examples. I've had the immense fortune to have had the darshan, okay, to see both of them together in so much loving reciprocation, intimate loving reciprocation and exchanges. Já jsem měl to štěstí, že jsem mohl mít darshan a přímo jsem byl u toho a viděl jsem jejich vzájemný láskyplný výměny a jak se k sobě jakoby láskyplně chovali. A very blissful loving reciprocation through the Hari Katha, through the exchanges of Hari Katha, okay, the views, through their, sharing each other's taste of the divine realizations for hours after hours, okay, and also in their own personal life, okay. Just everything was just very loving and so sweet from the beginning to end. That's how I have experienced. Oni spolu byli schopni mluvit hodiny a hodiny o svých vlastních osobních realizacích, o Krišna Kata a jakoby v tom běžném životě prostě vždycky se k sobě chovali nesmírně láskyplně. For example, they glorified each other. They spontaneously glorified each other. Okay, and inspired each other by their ways of relationship and talks of Krishna Katha. And they all the time they became so happy to be spending time, okay, in each other's association. That's my experience. Moje zkušenost je taková, že oni si vzájemně velmi užívali společnosti jeden druhýho a taky se vždycky spontánně začali, jakoby velmi se chválili a bavili se spolu o Kršnovi a bylo to opravdu velmi, velmi pozitivní. That, for example, as Srimad A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ji has remarked about Srila Guru Maharaj, glorified Srila Guru Maharaj by saying, even I consider Srila Sridhar Maharaj to be my Shiksha Guru.
Srila Prabhupada často chválil Sridhar Maharáže a aj říkal, že dokonce i já považuji Sridhar Maharáže za svého šikšá gurua. Not to speak more about you all, that you will receive great benefits from his association. I consider him to be my shiksha guru. Takže co teprve vy, jaký velký prospěch můžete mít z jeho společnosti, když dokonce já ho považuji za svého šikšá gurua. On the other hand, Srila Guru Maharaj also spoke in praise of Srila Swami Maharaj, glorified him, oh, he is a Shaktadesh avatar, empowered incarnation of my Gurudev and Mahaprabhu. Wow. A na druhou stranu Srila Sridhar Maharaj říkal Srilovi Prabhupádovi, že on je Shaktadesha avatárem, je jeho vlastně Bhaktisiddhanty Sarasvatýho. Na protokázání, který dělal. We see, I am one of the direct witnesses that while Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada was lovingly inviting Srila Guru Maharaj to come to ISKCON, to come to his ISKCON organization, and live there, being a guardian, as a Shiksha Guru, guardian of all his disciples, in order to cultivate them, appropriately cultivate them in spiritual life. Já jsem byl osobně u toho, jak Srila Prabhupada zval Sridhar Maharaje, aby byl v ISKCONu s ním, aby byl vlastně jakoby duchovním rádcem a duchovním strážcem všech jeho žáků. In other words, practically. He lovingly invited him. On ho lásky plně zval. I was present there. I also heard with my own ear. Byl jsem přímo u toho a slyšel jsem to na vlastní uši. He was most sincerely lovingly inviting him to be practically a head guide and guardian, loving guardian of his ISKCON organization, okay, to guide his disciples, okay, his disciples to cultivate in Krishna consciousness. Já jsem na vlastní oči, na vlastní uši slyšel, jak Srila Prabhupada lásky plně zve Sridhar Maharaj, aby se de facto stal jakoby hlavou ISKCONu nebo hlavou jakoby nebo je to stejně bylo. prostě aby vedl jeho žáky na jejich duchovní cestě. Like head guide of his mission, practically. Aby byl prakticky vůdce jeho mise. Invited him to take the position of guardian, okay, almost guardian of his disciples and devotees. Aby byl ochránce jeho žáků, jeho oddaných. For their spiritual advancement too. Aby oni mohli dělat duchovní pokrok. I have seen both this beautiful, beloved God brothers stayed engaged in tasting the relishing the topics of Krishna, Radha, Krishna, Mahaprabhu, topics of their Gurudeva, Srila Saraswati Thakur, Prabhupada. Já jsem viděl, jak tady tihle dva duchovní bratři si užívají hodiny mluvení o Krishnovi, o Chaitanyovi a samozřejmě o jejich duchovním mistrovi, Bhaktisiddhantovi Sarasvatýmu, hodiny a hodiny. Releasing, you know, each other's views and feelings, okay, realizations about their lordship so much. A užívali si ty vzájemné realizace a pocity. And that was the example of Dadati Pratibhrinati, as described in Upadeshamrutam by Rupa Goswami. Okay, divine give and take. Tohle je takový to dávat a brát v duchovním slova smyslu. It's clearly described the qualities, the signs of pure devotion described by Sri Rupa Goswami in Upadeshamrutam with his verse Dadati Pratigrihinati Dujyamakhati Pichyati Bhunte Bhojayati Charipa Sarvidham Pritilakshanam, the six kinds of signs. We found such happenings, we found such activities, such signs
in the ishtagosti between these two great god brothers, loving god brothers, in their dealings. Jsou popsány znaky čistý vodanosti a já jsem mohl vidět tady tyhle ty znaky, když tady tyhle ty dvě velké osoby spolu mluvily. I found that both god brothers became the embodiment of this verse of Upadeshamrita in relation to each other. Já jsem přímo viděl, jak tady tihle dva duchovní bratři se stali stělesněním tady toho verše z Upadeshamrity. Yes. Found that happily engaged in sharing and tasting each other's realizations, taste of devotion for hours. That's my experience. Viděl jsem, jak si užívají to, že si sdělujou a přijímají ty realizace toho druhého hodiny a hodiny. Another example. Další příklad. When Bhaktivedanta Swami Prabhupada invited Guru Maharaj on occasion of inauguration of Mayapur Chandodaya Temple. Když Srila Prabhupada pozval Sridhar Maharaja na inauguraci Mayapurského chrámu. Then what happened? Co se stalo? Still, many of his disciples are newcomers. They are not well trained, so they have prepared only one basasan, big gorgeous basasan, for their guru, and not for the god brother of his gurudev. Spousta žáků šli Prabhupáda ještě neznali příliš vajšnavskou etiketu, protože byli noví, takže tam připravili jakoby jeden vyasasán jenom pro Šrilu Prabhupádu. So then what? What Srila Swami Prabhupada did when he found one Vyasasana, only one Vyasasana was ready, there was no other Vyasasana. He just called Guru Maharaj and shared the same Vyasasana. We find that historical picture. They are the both god brothers sharing, sitting together on the same Vyasasana, sharing, lovingly sharing with each other. Takže co Srila Prabhupada udělal, když to věděl, že tam jenom jeden Vyasasana připravený, takže tam pozval Sridhar Maharaja a seděli na něm oba dva. A jsou z toho fotky, které to dokazují historicky. Možná jste je viděli. The facts like this, that he the Srila Swami Prabhupada, even invited Srila Guru Maharaj to recite, to stay in his Kolkata residence for nearly a month for giving Bhagavatam classes on Bhaksimad Bhagavatam and Bhagavad Gita. And Srila Guru Maharaj went there and lived there in his own residence for nearly about a month, okay, and gave discourses on Srimad Bhagavad Gita and Bhagavatam. Takže vlastně Sridhar Maharaj byl pozvaný ke Šrilovi Prabhupádovi a měsíc tam u něj žil a dával jakoby přednášky z Bhagavatamu a měli spolu harikata. This happened even before he took sannyasa. To se stalo dokonce předtím, než vzal sannyasa, stal se Šrilou Prabhupádou. So what all these happenings speak out? What all these, you know, signs of dealings speak about their relationship, positive or negative? O čem tady všechny tyhle ty věci vypráví, o jejich vztahu, byl pozitivní nebo negativní? Also positive, all so lovingly positive. Je čistě a milujícně pozitivní. Father, why would he feel inspired to invite his god brother, dear god brother, Srila Sridhar Maharaj, to come to his own residence and stay in Kolkata, Kolkata residence, for giving classes on Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam for nearly 1 month, not for 1 or 2 days. Proč by jinak zval Sridhar Maharaj k sobě domů na celý měsíc? And Srila Guru Maharaj, also accepted. Okay, Guru Maharaj accepted that invitation, went there and lived for nearly about a month, okay, giving discourses on Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam,
And both the god brothers are so happy, and they had some very great preaching programs in Kolkata, being right from the house of Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj. Sridhar Maharaj ty jeho pozvánky radostně přijímal a oni spolu dávali kata, jakoby přímo šli Prabhupády. If they did not like each other, kdyby se neměli rádi, okay, or even if, for the sake of argument, if Srila Swami Prabhupada didn't like my Guru Maharaj Srila Sridhar Dev Goswami Maharaj, why would he invite him? Why would he be with him with so much happiness and love for not only one or two times, for many, many times in his life? What all these dealings prove? Proč, kdyby se neměli rádi, tak proč se tolikrát setkávali, tolikrát se zvali, tolikrát se snažili být spolu? Teď jako tady tohle jednání ukazuje jakoby na přesný opak, že se jako měli hodně rádi asi. So they are great. That's it. The great relationship, the great positive relationships are self-evident everywhere throughout their activities of life. Ten jejich pozitivní vztah prostupuje všema jejich životníma aktivitama, je naprosto evidentní. In other words, their most positive beloved relationship, okay, very intimate relationship between them are proven in a self-evident manner, okay, by all these activities, life activities. Tady tyhle všechny aktivity tak jasně prokazují ten osobní vztah láskyplný, který k sobě vzájemně měli. Whenever Swami Prabhupada ji came to Navadvip Mayapur, he would not miss to come to see Srila Sridhar Maharaj. Why would he do it? Because he did not really like him. But he would just try to avoid his association. He was not under any force to come to see Srila Sridhar Maharaj. Nikdy se nestalo, že by šla Prabhupada přijel do Mayapuru a nešel se podívat za Srilou Sridhar Maharajem. A proč by to dělal, kdyby ho neměl rád? To by se mu spíš jakoby snažil vyhnout. So there the very positive beloved relationship, mutually beloved relationship, are self-evident by their actions, ways of actions of life. Takže ten jejich vztah lásky plný je naprosto evidentní skrze všechny aspekty života jejich. Now, touching on the point of there's some side, negative side within their relationship, I would say that is very superficial. Sometimes we find so-called quarrel and conflicts between Krishna Balaram. Is it a real quarrel or conflict? No. Což se týká takzvané negativní stránky toho jejich vztahu, tak mohly by tam být nějaký, nebo jsou tam nějaký povrchový nebo povrchní nezhody. Ale když vidíme, že se Krishna s Balarámou pohádají, tak je to jakoby skutečná hádka. Sometimes, you know, both of them are individual god brothers. Oni oba dva jsou. Sometimes they might have some sort of little difference of opinions between each other, that could be normal. Like sometimes we also live in our own dear family life, we have little bit difference of opinions and here and there, but that is not something like overpowering principle, okay, in their relationship. It's just a small part of their life. Takže oni byli duchovní bratři a jsou to vlastně individuální bytosti, takže samozřejmě měli na nějaké věci jakoby trošku rozdílné pohledy a jiné názory. Stejně jako my i v rodině a tak, i když se milujeme, tak prostě občas jakoby se každý myslíme něco jiného o nějaké věci a to jako nic nemění na tom, že se milujeme. In a loving family life we see something, we have little differences between brothers and sisters. Tak brácha, parents,
mothers and son, daughter, father, daughter, son, all these we find. But in an ideally loving family, they are temporary things, okay? Cannot influence their positive, okay, standing, loving bond, okay, between each other. Vždycky jsou i v rodině jsou nějaký nezhody mezi bratrem a sestrou, rodičema a dětma. Je to naprosto přirozený, ale nikdy by to nemělo zastínit to, je to jednak dočasný a hlavně by to nemělo zastínit to láskyplný pouto, který mezi sebou tihle lidi mají. In scriptures we find something Krishna Balaram had different opinions from each other. Arjuna Yudhishthira also had. Okay? They all had Arjuna Yudhishthira, Krishna Balaram sometimes in the, among the Braja Gopis or Braja Lila we find, even Chaitanya Lila. Sometimes some devotees, all are dear devotees, okay, even the dear most associates, having some slight difference of opinions from each other. V písmech máme tolik příkladů, kdy Arjuna, Yudhishthira, Krishna Balaram a další měli prostě na nějakou věc jiný názory. So does all that mean, does such difference mean, oh, they are not loving each other? Znamená, and they started hating each other, they don't like each other anymore, does it mean that? Znamenají tady tyhle ty rozdíly v názorech, že se začali mezi sebou prát a přestali se mít rádi? Nikdy. Jsou to prostě dočasné a bezvýznamné věci. Tyhle věci jsou naprosto bezvýznamné v porovnání s tím obrovským, krásným, milujícím vztahem, který mezi sebou tady tyhle ty bytosti mají. Similarly, we found the loving, very most trusted, faithful, loving relationship between Srila Swami Prabhupada and Srila Guru Maharaj, Srila Sridhar Goswami was much more prevailing. What? Prevailing means prominent. Compared to little slight difference of opinions here and there, that's normal. A zrovna vztah šli Prabhupády a šli Sridhar Maharaj, byl tak pevný a lásky plný a hluboký. Okay. So? So we have to give. So we have to give full importance to their main nature, character of relationship, which is very prominent. My bychom měli, all positive, very happy and positive. Měli bychom klást důraz na ten hlavní aspekt toho jejich vztahu, který je absolutně pozitivní. Okay. That is, to my experience we find, I find, that is more than 98%. Okay, positive relationship and only 2% bit difference between them. Z toho, co jsem viděl já, tak je to tak na 98% úžasné lásky plný vztah a 2% tam měly jakoby rozdílný názory. So which one should be more important? Tak. Only 2% or the 98%? Tak která ta část by pro nás měla být významnější, těch 98% nebo ty 2%? Any intelligent devotee will understand. Každý inteligentní oddaný tohle pochopí. O čem tohle stojí? 2% is just very futile and so less important compared to 98% of their, you know, positive relationship of each other. Nějaký 2% nějakých rozdílných názorů nemají absolutně žádnou hodnotu oproti těm 98% jejich harmonického vztahu.